Nenosím černý klobouk ani brýle s modrou obrubou. Nejsem gay, žid, Angličan ani boháč. Dobrý Bože, pouhý Slovan ze země, o které nic nevím. Z primitivní a vzdálené východní Evropy. Ale to všechno nestačí, dokonce si ani nesmím říkat architekt. Ale já jsem architekt. Mám za sebou 40 let střetu a rvaček za věci ještě krásnější. Zůstal jsem nevylečitelným romantikem. Pořád miluji ženy, pořád mám rád víno, brandy a lišky na kmíně. Chtěl bych prožít ještě jedno důvěrné přátelství, ještě jednu intimní večeři v Paříži. Vidím to, co druzí nevidí. Vysmívali se mým projektům, teď je kopírují. Budu snad smět postavit jedno muzeum, jeden dům u moře, jednu zahradu. Vidím to před sebou už teď. Duch, plno krás, plasticity a barvy. Je to vlastně už téměř za mnou. Tato kniha je prostý záznam mých myšlenek, práce a životních příběhů. Jednoho dne možná. Watch flow.